Tak jsem šel k nějakým Vietnamcům, jestli nemají otvírák. Tak on vytáhl takový mega velký. Ten Vietnamec, on je něco hrozně ochotný, ne? Tak to zkoušel. Nešlo mu to, tak normálně vytáhl peru. A taky do toho začal. A já ne, tak to udělám já doma. Tak doma, takhle doma. Pavel Židěk říkal, že si mám sloupávat z té slupky, tak víte, na tě, bárový, já usuším to. Až to prostě. Kartu a se studentskou.
Dobré ráno. Beret. Ráno. Ráno.